Dědo, jak se jmenovaly tvoje koně? To máš jedno. A jaký byly? Nejlepší. Takový nikdo neměl. A kde jsou teď ty koně? Nikde. Šáni si. To je hřiva. Z těch koní? Z nich. Hus si mohl zachránit život, kdyby odvolal. Kdyby podepsal, co mu nabízeli k podpisu. Ale což to mohl udělat, když všechna svědectví byla nepravdivá? Potupil by pravdu. A proto přece žil. A tak pravil, raději na smrt půjdu. A tak byl mistr Janus odsvěcen, to je zbaven kněžství a předán králi Zikmundovi. Ten přikázal, aby na Husovu hlavu nasadili posměšnou čepici, přivázali ho k neotesanému kůlu a zaživa upálili. Svině. Když zapálili hranici, mistr ještě nějaký čas zpíval. Nebál se smrti. Věřil, že ho Bůh přivítá mezi své věrné. Pak se zdvihl vítr a dusivý dým, který je milosrdnější než lidé, zbavil mistra vědomí. A jeho zpěv ustal. Již ho nebylo mezi živými. A my si budeme pamatovat, že zemřel pro své přesvědčení. To nám vzkázal svému národu, že nemá člověk být zbabělý a své pravdy se má držet, byť by ho život stál. Ale je tady krásný. Je, Václave, jenomže dokud tady bude komárek, tak tomu Věra nepřijde na chuť. To nechce prodat? Chce, ale chtěl by, aby jsme to koupili i s ním a nám by nezbylo než čekat, až umře. Kolik je mu let? 70 mu bylo. Rovná sedna, rovná právu. Tak se třeba plíce v pořádku. Pani máma. Závratí netrpí. Pani máma. Rám ta ráda. Bere život s humorem. Rám ta ráda. Pani máma. Trávení vynikající. Ta je ráda. Kamaráde, ten tady bude možná víc než my. My se jdeme projít, pane komáre. Tři přání měl a dvě už prošustroval. A v tom se ozvali mravenci. Bezedné prázdno nade mnou. Závratná hloubka z dola. I v bouře zemdlí. Němota však nikdy. Radůzí. Šíří. Smilování.
svorně. Žlutá je barva naše. Veď stínadla, jak nejlíp umíš. Vymyť z nich špatnost a nízkost. Nedopusť, aby se byť i jedinému Vondovi stalo bezpráví. Snaž se, aby svornost a přátelství zavládly ve vonských řadách. Dej vítězit právu a spravedlnosti. Otakare Losno, předávám ti velké vonství i s jeho symbolem. Tvůj otec, tvoje matka. Zdá se mi, že ji vidím před sebou, jak pláčou štěstím, že tě našli zas.